Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u nedělních zpráv tady u nás na Barandově. A nedělní zprávy jsou tradičně spíše takovým ohlédnutím za minulým týdnem nebo komentářem nebo informováním o tom, co nás jako čeká v tom následujícím týdnu. No, víte, on je leden a leden nebývá na politické události zrovna bohatý. No, politici po Vánocích se trochu. Ještě snaží vyhnout nějakým mimořádným konfliktům, protože lidé to v zásadě nechtějí slyšet. Po vánočních svácích většina z nás je trochu unavených, uh, nemyslím sportem nebo nějakou nadměrnou námahou, ale přeci jenom ten prosinec pro každého je velké vypětí. Jo. A těch pár dnů svátečního volna nám sice trochu dovolí vydechnout a zrelaxovat, ale co bychom si říkali, ten náběh roku nového u každého z nás je trošku pomalejší. Já tomu říkám tak, že v té politice i v zaměstnání většinou je ten leden takový pomalejší rozjezd, jo, protože z důvodu, které jsem říkal. V české politice to teda letos úplně neplatí. Jo. O čem mluvím? Já jsem tady mluvil o krizi lidovců, k tomu se samozřejmě vrátíme, ale zejména proto, že těsně před Vánoci, to znamená 21. prosince 23. se stala jedna z nejhorších masových vražd, které tady kdy byly na území České republiky Československa spáchány. Nebereme-li samozřejmě druhou světovou válku nebo ruskou okupaci, nebo sovětskou okupaci jako masovou vraždu, tak je to jeden z nejhrůznějších činů, který se tady kdy stal. Já teď nebudu popisovat průběh, to, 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 víme. Ty politické dozvuky tady také vidíme. Jo? Marian Jurečka a jeho jako lži a nesmysly, jak vysvětoval v den tragédie, nebo těch následujících dnech po tragédii, jako večírek ministerstva práce a sociálních věcí. Vít Rakušan samozřejmě se dostal pod tlak, aby jako minister vnitra, který je odpovědný za policii, tak aby vysvětlil, že se nic jako nepochybilo, nebo že nikdo nepochybil, že policie a státní represivní aparát proti tomu vrahovi, masovému vrahovi, zasáhli tak, jak nejlépe uměli s přihlednutím k okolnostem, které které, nebo informacím, které měli. Jo, tak stát disponuje rozsáhlým represivním aparátem. Máme armádu v případě vnějšího napadení. Máme policii a její jednotlivé složky v případě uh, jako vnitřní bezpečnosti a dodržování zákona. Máme tajné služby, máme různé národní kybernetické úřady nebo národní centrálu policejní pro boj proti terorismu a, a kybernetické kriminalitě a extremismu. Máme uh, soudy, máme státní zastupitelství. Ten uh, státní represivní aparát je dostatečně silný na to, aby si uh, prosadil zákon. Jo, všichni máme zkušenost, že proti soudu se nedá bojovat. Můžete se odvolat, ale jednoho dne soudní řízení skončí a stát má dostatek sil na to, aby vymohl soudní rozhodnutí. V případě té masové vraždy, tak samozřejmě byly otázky, jestli policie konala včas, jestli využila všechny možnosti, která, které policie jako jedna, jeden ze základních kamenů represivního aparátu státu má. Mně tam bylo podezřelý, že hned okamžitě, pár minut, po té, co dorazili politici na místo té hrůzy v pět hodin odpoledne 21., se tam objímali s policajtama a s těma vedoucíma toho zásahu, s policajním prezidentem a chválili se tam. A já jsem si říkal, to je divný, proč to dělají, protože o tom zásahu nemůžou nic vědět. Ať se soustředí ne na vlastní vyjadřování obdivu, ale ať se soustředí na ty lidi, kteří byli zraněni, na pozůstale po těch mrtvých a samozřejmě taky na nás, který jsme byli jako v šoku. Jo. Pravda je taková, že. Probíhá vyšetřování generální inspekce bezpečnostních sborů, probíhá vyšetřování, co dělala policie před tou masovou vraždou s informacemi a tak dále. Zatím je trochu předčasné to hodnotit. Generální inspekce bezpečnostních sborů říká, že výsledky šetření budeme mít někdy v dubnu, v květnu a do té doby prostě budeme muset počkat, protože my logicky nemáme přístup k vůbec žádným informacím, že jako interním, kdo komu volal, co se dělo a tak, to prostě nevíme. My to můžeme komentovat jenom z pohledu na to, nebo my můžeme komentovat pouze to, co nám policie řekne. Jo? No, tak ty logicky říkají zatím věci velmi opatrně. Pravda je ale, že se potvrzuje, že Češi policii mimořádně věří. To byl ten důvod, kdy jsem to kritizoval a říkal jsem, politici se snaží na důvěře veřejnosti k policii tak trochu při, přiživit. Jo? U policie je to tak, že dříve to byl v podstatě nenávidě, nenáviděný. Jako Represivní orgán, mluvím o veřejné bezpečnosti a sboru národní bezpečnosti, jak se jmenovali za, za socialismu. A policie si vybudovala velký respekt. A vypadá to tak, že v dnešní době, tedy k dnešnímu dní, podle agentury Median. 77% Čechů, nebo zhruba teda tři čtvrtiny Čechů, věří, že policejní zásah a postup policie proti tomu masovému vrahu, vrahovi byl adekvátní, rychlý a, a prostě v pořádku. Což prostě nesvědčí o ničem jiném, než lidé policii mimořádně věří. Bylo by dobrý, kdyby policie je nesklamala. To by bylo fajn. A ještě k té tragédii, k té masové vraždě z prosince minulého roku. Oficiálně samozřejmě seznam těch 14 mrtvých zveřejněn nebyl. On tomu přechází ještě dvojnásobná vražda v Klánovicích u Prahy, včetně dvouměsíčního miminka a vražda otce toho masového vraha. A média udělala takovou de facto jako autocenzuru, kdy se nepsaně dohodli nebo bez domlouvání dohodli, že nebudou moc mluvit o tom masovém vrahovi, jo? že se nebude zveřejňovat detaily z jeho života tak, aby náhodou se neproslavil, aby náhodou to informování o tom, kdo to byl a kde žil a kam chodil školy, takový, a jak se choval jako malý dítě a výpovědiho jeho kamarádu nebo sousedů, aby to nemohlo inspirovat nějakého podobného narušeného člověka, aby se taky proslavil podobnou hrůzou. Jo. Jediný, kdo tomu šel naproti, je trochu respekt, který v posledním vydání vydal nějaké informace, ale v zásadě se o tom moc nepíše. Já jsem vždycky říkal, že to je jako trochu chyba, že rozumím té motivaci, ale že je to trochu chyba, že bychom měli možná vědět, proč jako, si nikdo nevšiml, že z toho dom, domu v té ostouně dělá vlastně v zbrojní arsenál, jo? že jsou tam stovky, tisíce nábojů, osm zbraní a tak dále, že možná nenapadlo, že něčeho takového ten člověk je schopen. Stejná jako taková nepsaná dohoda nebo nedomluvená dohoda a koncenzuální postup je v případě jmen obětí té masové vraždy jo, těch 14 lidí, kteří zemřeli na Filozofické fakultě. A samozřejmě případně zraněných a tak. A my jsme taky dostali e-mail, redakce většiny médií dostali e-mail s fotografiemi a jmény těch studentů, nebo prostě těch zabitých lidí, většinou studentů, aby to zveřejnili. A ten e-mail je jako anonymní a je tam napsáno truchlící studenti. Jo. A je to z nějaký adresy, prostě to je jedno, prostě těžko dohledatelný v zahraničí. Já samozřejmě netuším, jestli ten seznamy pravé, jo, ale zase mě to nezajímá, protože my na Barandově to nikdy zveřejňovat nebudem, jo. Nemůžu vyloučit, že se to někde objeví na internetu, ale my to nikdy zveřejňovat nebudem. Za to, jako nevím, jestli je to pravý, jestli je to pravda, ani to nechci vědět, jo, já bych to nikdy nezveřejnil. Tím jako upozorňuju, že, to, že tyhle e-maily chodí. Naprostá většina seriózních médií se tím vůbec nezabývá, protože je to naprosto neetický a nesmyslný a vlastně je to nevím, prostě nefér vůči těm lidem, kteří zemřeli, nefér vůči rodinám, který teď jako samozřejmě trpí, tak si představte, že přijdete o 22, 23 letého syna, dceru, vnuka, pratra, který měl celý život před sebou. Takže tak, stanovisko naše je, že nikdy nezveřejníme, ale bohužel nemůžu jako v době sociálních sítí garantovat, že se to někde neobjeví. Na závěr zpráva, která fakt není politická. Já doufám, pokud máte třeba ratolesti, které si užívají z sněhových radovánek, ať už na bobech nebo na lyžích, na sáňkách, nebo vy rádi lyžujete, že jste si tenhle krásný víkend mrazivý jako užili třeba na horách, ale sníh teď není jenom na horách, sníh je uh, i v nížinách a na každém kopečku, kde je možné jezdit na bobech, vidíme děti, jak bobují nebo sáňkují, tak doufám, že jste si to užili, protože to vypadá, že tenhle ten víkend aspoň na nějakou dobu byl poslední mrazivý. Ten Následující týden bude mimořádně teplý, až ve středu se očekává až 11 stupňů přes den a déšť a teploty nad nulou budou i v průběhu noci, takže lze očekávat, že sníh opravdu zůstane jenom na horách. Tím neznamená, že zima končí, ale chtěl jsem aspoň tohleto říct si a vlastně Doufat nebo vám popřát to, ne, nepřeje se k věcem, které už se staly, že jste si užili zimní, pravý zimní sněhový víkend, protože ten příští to tak úplně nevypadá a určitě v průběhu týdne se spíše ohřejeme, i když asi trošku zmokneme. Tak se mějte pěkně a zase zítra.